Řekne-li se soutěž koní, představíme si většinou dostihové závody nebo parkour. Ve skutečnosti existuje mnoho dalších soutěžních disciplín, z nichž některé mohli vidět návštěvníci tradičního závodu Chlaďas 2015 poslední květnovou sobotu na střední zemědělské škole Lanškroun. Chlaďas 2015 už je 11. ročník chladnokrevných soutěží, které se tady v Lanškrouně jezdí jako kvalifikace na mistrovství republiky. Závody se skládají ze tří disciplín. Je to ovladatelnost v kládě, v jednostřeží a ve dvojstřeží. Potom je to formanská, neboli dnes se tomu říká vozotajská jízda, také v jednostřeží a dvojstřeží. A pak takzvaný těžký tah, kde jde o sílu koní a také se jezdí v jednostřeží a dvojstřeží. Jsou tady závodníci, kteří jsou velmi šikovní. Máme tady i mistra České republiky z loňského roku. S chladnokrevnýma koňma s mýma pracuju denně v lese. Přibližujeme dříví dlouhý, krátký. Mám 6 chladnokrevných koní. Naše úspěchy v roce 2014 jsme byli se Samantou mistr republiky v ovladatelnosti v kládě, potom mistr republiky ve trojboji, což je ovladatelnost v kládě, vozatajská jízda a těžký tah. Dnešní trať je pěkná, je dobře postavená, technicky náročná, je krásný počasí, takže dneska není co vytknout. Požádali jsme autora letošních tratí inženýra Jaroslava Héla, aby nám přiblížil stavbu tratě a popsal jednotlivé překážky v soutěži ovladatelnosti v kládě. Podle nových pravidel je snaha, aby ta trať byla zajímavá, aby byla technická, aby nebyla příliš dlouhá, aby se teda hodně přibližovala té práci v lese. Takže já už to vlastně stavím 11. rokem a snažím se, když večer nemůžu spát, vymýšlet vždycky nějakou novou překážku. Letos jsem tady vymyslel teda kolotoč. Letos jsem udělal netradičně jako první vodu, vodní příkop, což imituje samozřejmě nějakou kaluž, potok v lese, takže ten kůň musí umět do takové překážky vlézt bez problémů. Další je slalom nebo osmička, což je taková překážka, která signalizuje ohebnost toho koně, protože v rozpětí 8 metrů se musí otočit a uzavřít tu osmičku. Další překážka je taková možná trošku netypická, nebo respektive koně to skáčou dvěma způsoby. Je to takzvaný přesmyk, ale zase to imituje v podstatě kládu napříč v lese ve výšce 20-30 cm a ten kůň musí tu kládu nějakým způsobem překonat, podtáhnout kládu, kterou táhne za sebou. Takže to je takzvaný přesmyk. Další překážka je váha a jde o to, aby se ta 8-metrová kláda zase přes podval vlastně, ve kterém je zářez, dostala do rovnováhy. Tak další překážka je taková opravdu technická také, ale hodně v lese se používá, že je vlastně tlačení té klády. Takže v kočí v lese by měl ty klády dostat do nějaké roviny. Ty řezné plochy mají být takzvaně začelené a stane se, že ta kláda jedna je přetažená a ten kůň musí tu kládu vrátit zpátky. Takže to je couvání nebo tlačení, protože ten kůň vlastně tlačí tu kládu před sebou. Takže další překážka byla, nebo letos jsem postavil tu novinku, vlastně kolotoč, takže jde o to, že je nějaký pevný bod, zase vlastně by to mohl být strom v lese a teď kolem toho stromu pevného bodu jsou třeba nějaké malé stromečky, že, které se nesmí poškodit. Takže se objede dokola, pěkně uzavře se kruh, aniž by se ty stromečky, respektive teda ty imitující kužele, zhodily. Další velice vlastně používanou překážkou je takzvané rampování. Takže jak už jsem to říkal, kočí stahuje kládu po jedné, po dvou, po třech na nějakou skládku a nemůže to rozházet jednu vedle druhé, ale měl by se snažit z toho udělat nějakou kupu. A tam teda vlastně jsou tři takové úkoly, takže natáhnout tu kládu na tu hromadu již předtím natáhaných klád, zase zařezat tu řeznou plochu, ten oddenek vlastně s těmi předchozími a my ještě, aby se mohlo pokračovat, tak vlastně potom začelení a narampování přepřáhneme na druhý konec a pokračovali jsme ještě do takové trošku zase, myslím si, to je moje novinka, nebo jsem ji zavedl před dvoma rokama, překážku, je to srážení koncem. Kočí musí s kládou projet zúženým profilem. Za těmi pevnými body je jeden, který chceme zhodit. Že jo? Takže projedeme těmi prvními dvěmi kužely, ty zhodit bychom neměli a ten následný kužel zase oproti pevnému bodu natočením klády musíme zhodit. Potom srážení koncem se jelo kolem otočného bodu do cíle. Do cíle se vlastně označuje ten kůň vlastně na hlavu koně. Záštitu nad soutěží již tradičně převzal senátor inženýr Petr Šilar.
Já tady jsem proto, že jsem byl pozván a jsem velice rád, že jsem zván pravidelně a také proto, že jsem i podporovatel této akce a protože taky jsem absolvent zdejší školy, takže já nedám na Lančkronskou školu dopustit a hlavně na všechnu činnost, kterou tady dělá. A jsem rád, že tady pořádají právě soutěže v Chlaďas roku, protože i v tom jezdeckém sportu je hodně lidí, kteří se zaměřili na parkoury, na závody a je to hodně komerční a tady to je o vztahu člověka k zvířeti, protože tyhle ty kočí, kteří tady jezdí, tak mají k těm koním velký vztah, protože s nimi pracují. Pracují především v lese. A já si myslím, že to je právě zapomenutá část toho vztahu člověka a koně a tyhle ty chlaďazy to zase krásně vracejí zpátky, protože to jsou nádherný zvířata a umějí pracovat. Já jsem rád, že jsem hnedka připotkal pana Šutéru s barbanským koněm, protože to jsou krásný páry a hnedka jsme se tam dali do rozhovoru a jsem rád, že tady potkám hromadu známých, že mě kočí zdraví a nejenom pořadatelé a že vlastně tady poznávám zase zpátky ty lidi, kteří pracují s koňmi a to je úžasná věc. Ty závody jsou dobrý proto, že vlastně se podporuje i ten chov těch chladnokrevných koní, protože oni pracují v lese nebo při různých zátěžích, ale ty soutěže tomu dávají podporu lidí, občan, kteří sem přijde se podívat s dětmi a zase si myslím, že to pomáhalo tomu chovu našich chladnokrevníků. Také zemědělská škola měla v závodech svá želízka. Studenti Milan Broulík, Andrea Peterková a Eliška Hintnausová se odvážně pustili do boje s mnohem staršími a zkušenějšími soupeři. A i když na stupně vítězů nedosáhli, diváci ocenili jejich výkon potleskem. K tady tomu sportu jsem se dostala kvůli tomu, že tady na té škole se to provazuje, je tady hodně koní, tak jsem začala nejdřív chodit na jezdectví a potom mě chytla i ta vozárna. Tady to je vlastně můj první závod a sice jsem to celý pokonila, ale příště už to bude lepší. A jak soutěže dopadly? V ovladatelnosti v kládě v jedno i v dvojspřeží zvítězil Vladimír Heitmar z Rovenska. Vozatajskou jízdu v jednospřeží nejlépe zvládl Jaroslav Marvan z Lančkrouna a ve dvojspřeží inženýr Jaroslav Hel, soutěžící taktéž s koni pana Marvana. Koňskou kulturistiku, tedy těžký tah, vyhrál Jiří Knapovský z Českých Lipchav. Další soutěže chladnokrevných koní se uskuteční 18. července v Květné u Lukové.